Je to tam úplně... Dobrý? Trošku mi to tam nevyšlo, ty vole. Tenhle ten předposlední výjezd, to tam nějak koplo, ty vole. Víče, taky mě se to úplně postavilo, já si myslím, že to zahodím, vole. Já jsem úplně přemotivovaný. Ale dobrý. Ty vole. No nejrychlejší to často nebude, ale byla to prdel. Já jsem jel, kdybych to měl zadřít. Yes. Ty co? Teď jsem tomu dal bídu. Jak já jsem dopadl, já jsem přijel, já se nevidím, že jsem mám proti bráno. Já jsem sem vyjel taky, pak jsem hodil tady. Jo, ono to bylo trošku třeba tak, já nevím, o 10 metrů. Kde se pípá ten čas? A v té bráně nebo v té Já nevím. dřevěné? A já jsem jí netrefil ten první pokus. No tak já jsem sem vyjel, Ale já jsem jí se netrefil vrátit rozhodně. klokem a vrátit Jo, se do jo, té jo. brány. Přijel, páska. Však já jsem mu přejel. Ty. Run free and dive into the sky. Hear the wind.